Tak dobrý den, já vás zdravím a protože se blíží Silvestr, tak s ním samozřejmě otevíráme i téma domácích mazlíčků, protože většinou psy mají strach tady z těch nocí, mají strach hlavně díky ohňostrojům, díky dělobuchům, protože slyší 35krát lépe než člověk a pokud slyší nějaký hluk ve svém okolí, který nejsou schopni identifikovat a nevědí k čemu přiřadit, tak se samozřejmě bojí. Ten strach se projevuje různě, ty pejsci se můžou bát a jenom třeba vyhledávat víc vaši přítomnost, nebo se můžou někam schoulit, můžou se ale i třást, nebo můžou úplně někam zalézt, a nebo v těch nejhorších případech se stává i to, že ti pejsci třeba utečou, ať už ze zahrady, nebo i třeba z procházky, proto 100% doporučuji. Pokud máte pejska na zahradě, tak během Silvestra ho ideálně třeba někam zavřít, samozřejmě v tom nejlepším případě někam, kde budete i vy, aby byl ve vaší přítomnosti. To samé platí ale i u pejsků, které chováte doma, rozhodně se nedoporučuje ty pejsky nechávat o samotě. No a pokud teda máte pejska, který se bojí se o Silvestra, tak si pojďme říct, jak mu můžeme pomoct. Už jsme si řekli teďka vlastně něco, co můžete udělat vy, co může udělat každý člověk. Pak se samozřejmě dá domluvit s veterinářem, dají se nastavit nějaké konvenční léky pro pejsky. Samozřejmě konvenční léky sebou mohou nést nějaké vedlejší účinky, nemusí, ale pořád je to samozřejmě chemie a když se to dá, tak se snažíme třeba pomoci těm zvířátkům přírodní cestou. A právě můžeme i tady takhle na ten silvestrovský strach vyzkoušet CBD. Konkrétně tedy buď CBD kapky, nebo třeba i CBD pamlsky. CBD kapky působí v endokanabinoidním systému, který má vlastně každý savec. Oni tělo harmonizují, ty pejsky uklidňují. Takže pokud budete ty kapičky podávat, ty pejsci by ten Silvestr měli mnohem lépe snášet, než jak by to snášeli bez nich. V některých případech dokonce působí i třeba lépe než ty konvenční léky, v některých případech samozřejmě ale působí i třeba trošku méně, je zapotřebí to pořádně vyzkoušet. Pokud se rozhodnete užívat CBDčko před Silvestrem, je dobré to těm pejskům nasadit ideálně třeba aspoň na začátku toho prosince. CBD je přírodní látka, je potřeba, aby to tělo si na ní trošku zvyklo, aby mohlo vlastně maximálně působit. Je dobré začít s menším dávkováním, to dávkování postupně navyšovat a pár dnů před tím Silvestrem mu dát maximální dávku a v den toho Silvestra to samé. Povíme si to ale na konkrétních případech. Takže obecně se u nás sortimentu můžete setkat s tím, že máme 3 koncentrace olejů, pokud tedy budeme vybírat olej, 2%, 5% a 10%. Tak, pokud mám pejska malého, třeba do 4 až 5 kilo, volím ten 2% olej. Dávkuji zatím jednu kapku denně, poté navýším na 2 kapky denně, třeba po 14 dnech. Takže jednu kapku ráno, jednu kapku večer. Týden před Silvestrem bych dala dávkování 2 kapky ráno, 2 kapky večer. A v den konání Silvestru bych klidně 3x během dne mu podala 2 kapičky. Kapičky se kapou rovnou do tlamy, to konopí všeobecně pejskům chutná, takže s tím nebývají žádné problémy. Tyhle 2% lze využít třeba i u koček. 5% koncentrace už je pak pro zvířátka, které mají zhruba tak do těch 15 kg. To dávkování zase to samé. Měsíc dopředu dávat jednu kapku denně, po 14 dnech 2 kapky denně a pak pár dnů před Silvestrem navýšit na 2 kapky 2x denně. Rozestupy mezi jídlem 20 minut úplný ideál. Pro pejsky, který mají nad 15 kg, ideálně nad 18 kg, tak třeba do těch 30 35, tak lze používat 10% kapičky. Dávkování opět úplně stejné, jako jsem říkala tady u těch kapiček ostatních. Pokud má někdo opravdu velkého psa, to znamená 40 kg a víc, tak je možnost mu podávat třeba CBD olej pro koně, který také máme v nabídce, tam stačí třeba 3-4 ml denně. Na pejsky menších vah by ten olej už byl moc silný, ale pokud opravdu už řešíme takového takového psa, který vypadá jako malý poník, tak bych tam volala právě to CBD. CBDčko pro koně. A pak ještě nabízíme třeba CBD pamlsky a tam vlastně jeden ten pamlsek odpovídá jedné kapce 5% CBD oleje. Máme z králičí příchutí a kdybyste je chtěli vyzkoušet, tak tam je dobré tedy podávat od začátku prosince pamlsek denně, po 14 dnech 2 pamlsky denně a pak bych podávala opět 4 pamlsky rozdělené do 2 dávek, to znamená 2 pamlsky ráno, 2 pamlsky večer. Pokud byste chtěli účinek
těch olejů nebo těch pamlsků maximalizovat, můžete klidně zahrnout i klasický biokonopný olej a tam doporučuji přilévat vlastně polévkovou lžíci do žrádla. A ještě ráda zodpovím na konkrétní dotazy, které k tomuto tématu byly. Já jsem se je tady vypsala a mám to tady. Takže dávkování, na to jsme odpověděli. Začít postupně, určitě to nebude fungovat, když nasadíte jenom v den Silvestra. Je potřeba opravdu kontinuálně trošku nějakou dobu na tom toho pejska mít. Za jak dlouho jí kapičky pomůžou, tak ten první účinek už by měl být vidět zhruba tak do týdne. Záleží ale, jak moc velký ten problém u toho pejska je. U některých pejsků trvá až 14 dnů, než se to třeba naplno projeví. Záleží to také samozřejmě na dávkování. Pokud mám psa, který je opravdu jako hodně, hodně vystrašený ze Silvestra a má 4 kila, tak mu nebudu pořizovat 2% kapky, ale by mu třeba 5 nebo 10. Ale to už se bavíme o individuálních případech a tam a všem ostatním je nápomocná i naše konopná poradna. K tomu se ještě vrátím. Tak, kolik kapiček můžu dát denně? Nejvíce. Asi ta maximální dávka není úplně omezená. Kapičky neobsahují THC, nemůžou tomu pejskovi ublížit, což byla i další a poslední otázka, jestli lze předávkovat. Takže prakticky nelze. Měli jsme i pejska, který rozlil celou lahvičku, slízal jí a vůbec nic se mu nestalo. Takže předávkování bych se nebála, ale pro ten začátek vždycky se řídit heslem, že méně nikdy více. A pak bych vás ráda i samozřejmě pozvala do té naší konopné poradny. Můžete mě kdykoliv napsat, ať už na e-mailu, který vám sem takhle dolů napíšeme, nebo zavolat na telefonní číslo. Ráda vám poradím s výběrem, s dávkováním a celkově budeme samozřejmě v kontaktu a budu se těšit na vaše zpětné vazby. Děkuji za pozornost a mějte se.